Možná to bude i trošku, že je to tou Spartou, protože je pravda, že minulý rok se mi tady hrálo dobře. Letos je to sice trošku jiný turnaj, ale taky se mi tady hraje dobře, i když je to na betonu teda. Ten začátek byl takovej docela rychlej. Hrála jsem, myslím, solidně, dobře mi šel servis i return a nedala jsem moc Báře šanci, když ona tam chybovala a pomohla mi. A v druhém setu jsem trošku zpomalila, Bára se chytla, měli jsme dobrý výměny, myslím, a bylo to takový, začal to být takový delší ten zápas, ty výměny byly dlouhý, těžký a já jsem byla ráda, že je teda třetí set super tiebreak, že už se nehraje třetí celý set a ten jsem zase zvládla, že jsem to tam docela podržela, myslím o to 4-4, jsem se vyhrála servis, breakla a už jsem to potom udržela. Myslím, že každý zápas tady je takový dobrý, děláme to pro dobrou věc, takže my s Petrou, nevím, jestli by ty výměny byly tak dlouhý, jak třeba dneska s Bárou, ale určitě se těším na to si zahrát jak už s Katkou nebo i s Petrou. Jo, tak já ten turnaj hraju vlastně díky tomu, že je to právě o té charitativní akci a myslím, že je hezký, že můžeme takhle podpořit tím, že jdeme na ten kurt ostatní lidi, kterým to pomůže. Řekla bych, že jsem zlepšila a zpřísnila servis zatím a ještě ho teda zlepšuju, přece jsme to ještě tolik nenatrénovali, ale ten jsme trošku pozměnili a určitě backend.